Zdárek lidi, tady jsou se Vyruněnci a vítám vás u dalšího videa, kde spolu projdeme všechny ty vaperská zařízení od vlastně potů přes tanky, složitější poty, kapáky až mechanické skvonky a tak dále, nebo i regulované skvonky. A řekneme vám na ně tipy, rady, triky a tak podobně, co by se vám prostě mohlo hodit. Taky vás bude zajímat to, co to má za vlastnosti, cenovku a taky trošku podle vzhledu, jo, ale tak to jsou pár tipů jenom na to, co si teďka řekneme a můžeme se na to vrhnout. Taky je důležitý, že teďka řekneme, jaký vapo nebo celkově je určený pro nekuřáka, který by chtěl kouřit třeba to vapo a je mu víc než 18, pro toho, který chce se zbavit cigaret a dál to je asi tak všechno. Ještě bych se něco zapomněl a to je 18 plus. Takže začneme s tím, co by měl podle mě začínat každý člověk, co vapuje. Jasně, že někdo vám diktuje, že musíte zjít od toho nejjednoduššího, můžete si zjít i to složitější, ale pravděpodobně vás to odradí. Já jsem třeba začínal na Ego a jo, Eko. Já netvrdím, že na tom vydržíte až do smrti. Je to jednoduchý, taky ale levný zařízení. Bude se takhle. Protože je vidět, co se vám bude stát, mám třeba spadnout od kap. Tak, o co jde? Tohle zařízení má jednu velkou výhodu oproti ostatním. Toto je vše. To zařízení víc nemá. Baterka, hlava, sklo, popcap. Tudíž to znamená jednoduchost, dobrý přecházení na cigaret na tohleto. Zašroubujete hlavu, dáte sklo, zašroubujete topcap, nalijete liquid, pardon, zašroubujete topcap a vapujete. Pro člověka, který přechází z cigaret, jsem nejlepší, co může udělat. Pojďte do pauzy. Máme tady další pod, teďka pro ty, kteří chtějí pokročit s tím vapingem. Je to Vupu Vsuit. Jo, jednoduchý zařízení, ovládání taky. Když to tak rozeberem, je to celková takový menší trubka. Žavící hlava stojí okolo 90 korun, přibližně při používání vydrží skoro 2 týdny, jo? Takže tak, potom se mění chuť a není to dobrý, takže koupí další. Plnění je to jednoduchý, díky tady ty gumice máme tady otvor a vyjde se tam krásně takový větší lahvičky, klidně 120 ml, já máte velkou lahvičku. Jo, mám tak to. Tak to jde krásně plnit, není problém. Takže není problém s těma širšíma takovýma, jakože. Tak. Regulovat vzduch nejde. Není ale špatný, protože během týdnu ani ne si na to zvyknete jako na všechno. Ale to bych asi řekl možná pro ty, co chtějí přejít, že pokud se zvyknout nechcete, nemáte šanci. Pokud ale chcete se na to přejít a opravdu tomu máte šanci, tak se zvyknete na všechno. Tak. Oproti tomu Ego Ayo je větší baterka. Rozhodně hodně větší výdrž. Tak. Je to na USB-C. Řekl bych, že i lepší chuť. Jo, je to. Nebo takhle, proklesenost stejná, výraznost větší. Tak, je to ideální na tabákovky, když tam dáte něco složitějšího, tak si to prostě vybere to, co je víc výrazný, třeba takovou jednu příchuť, ale ujde to. Možná by si mohl říct, že tam je možnost DL-ka, že jo? Jo, jsou žavící hlavy, jsou dva typy, MTL-kový a DL-kový. DL-kou nemám ještě vyzkoušenou, ale vím, že tam je, stojí stejně jako MTL-ková. Jmenuje klasický, máte tady plus, minus a žavící tlačítko. Tak skáče v tom, dobrý už, ne, sakra. Ten displej skáče v tom, nevadí. Nevadí. Když máte žavící hlavu na MTL, tak vám to prostě hodí. Vlastně vás to omezí na maximální výkon, abyste ji nespál, takže bych to nekomplikoval. Což je ale dobrý, že když třeba chcete, máte silný liquid, můžete si ubrat pár vatíků a nemusíte řešit, že kašláte. Jo, nebo šetří baterku. Tak. Taky to. Nějak vzhled komu si dví. Jsou jiný barvy? Jsou různý barvy, jo. Takže dobrý, takže to není jenom vyslovený červený třeba. Takže asi jo. Takže super. Baterka je, myslím, že 1500 mAh. Když to vybijete, za 30 minut máte celou, takže skoro celý. Takže rychle nabití, jasně. Takže asi tak. Dobrá. A to je tak všechno o tom, no. Je to pokročilejší než Eko. A já bych chtěl říct jednu k tomu věc, podrž mi kameru, prosím. Buďte však hodně, je to zapnutý, nech to hodně zapnutý. Já bych chtěl říct jednu věc tomu. Většina kuřáků již řekne, proč já bych měl zkoušet nějaký DL hlavy. Protože jsem kuřák, chci kouřit, jo? Ano, ale já jsem třeba z začátku zjistil,
když jsem měl tohle, potom jsem šel do nějakého DLK, jak jsem měl Aramax Power. A vlastně jsem zjistil, že čím méně to připomíná cigaretu, tím vlastně vy si rychlejš na to zvyknete. Takže DLko pro kuřáky ne hned, ale třeba po dvou, třech měsících tu hlavu kupte a zkuste si to, protože pro vás je to velká výhoda, vás to odvede od toho zvyku potahování. Takže nemyslete si, že DLko je pro vás zbytečný, pokud chcete přejít cigaret na vap. Fakt ne. Taky některé likvidy na DL jsou výborné, takže taky to. Je chutí. Kdybyste to brali jako doplněk k tomu MTLku na chuť, je to super, ale fakt vás to odvede od toho zvyku prostě jako něco dopustí a doplic. Je to najednou jiný způsob kouření, který vám hodně pomůže při tom odvykání. I když se to na první pohled nezdá, můžete si myslet právě opak, je to tak. Si k tomu vapér, že jo? Já jsem to takhle dělal a vím, že mi to hodně pomohlo právě, když jsem měl ten první atomizer svůj, DL-kovej, tak mě strašně rychle, najednou jsem nekouřil vůbec cigarety, protože mi to nepřipomínalo cigaretu. Jděte do toho. Tak, můžem? Máš to? Určitě. Jako další tady máme, někdo by mohl říct, že jdeme o kategorii níž, protože máme pouze MTL pod. Ale pozor, on má dvě velké výhody. Za prvý, vyměnitelné náustky. Takže si nám jaký chci. A třeba člověk, co přichází najednou z dýmky, si může koupit dýmkový náustek a tahat takhle. Jakože to je automat. Ještě lepší pro kuřáky, protože nemusí nic mačkat. A jsou zvyklí, že mají pustit něco kulatýho. Máme. Jak je to opět stejný? Žhavící hlava, teda cartridge, v ní žhavící hlava, která má dobrou chuť a je o malinko líp prokreslená ještě než tam, co jste viděli předchozí model. Jinak asi zařízení je naprosto stejné. Je otaženější vzduch, je to MTL-kový pod, není to DL-kový. Ale už zde máme tři režimy žhavení. Zamáčkeme třikrát. Můžeš? Zaměříš si? Na tohleto? Jo. Jedna, dva, tři. Tři pomalu. Máme bíle. Tudíž máme slabý potah. Teď mě bez kouře, ale nějaký nikotin dostávám. Opět 1, 2, 3. Modře máme střední výkon. Opět 1, 2, 3. Máme zeleně a máme plný výkon. Ale pokud mám nastavený slabý výkon a místo automatického potahu zmáčknu, tak mám plný výkon. Jo? Na tabákovky dobré, na ovocné likvidy dobré, na ochucené likvidy perfektní, protože prostě má dobrou prokreslenost. Na to, že je to jenom pot, je skvělej. Baterie na celodenní mapping, úplně v pohodě. Říkají, že dvoudenní, tomu úplně nevěřím, věřím jednodennímu. Taky jde o to, jak vapujete, když sáte občas, úplně v pohodě dvoudenní, když kouříte úplně furt, jako já, tak jednodenní. Kádrže jsou asi 2 ml podle toho, jak to vidím. Jo, to budou taky 2 ml. Utaženější vzduch, na ústek dostanete k tomu defaultu 2. Tenhle utaženější a otevřenější jeden, který je trochu jako víc průchozí. Tohle je ale opravdu cigaretový, utaženější je opravdu cigaretový potah. Myslím jako tím pocitem toho vzduchu. A tohle doporučuji lidem, kteří chtějí přecházet na vapy úplně nejvíc. Už proto, že to připomíná cigaretu, ale taky proto, že vlastně je to prostě jako chuťově nejlepší a je to levný. Já bych se chtěl kamaráde zeptat, co když třeba tohle už mám dlouho a chci zkusit jako mod, ale třeba úplně nechci jako víš úplně kupovat nějaký atomizér, což mi třeba nebude chutnat, že jo? Máš nějaký takový řešení pro mě, jako, že se ještě bojím kupovat něco vysloveně takový dlouho jako bláznivýho, drahýho, co musím sám dělat, že jo? Což třeba nebudu chtít, nebo bude tady bavit. Máš něco takovýho? No mám pro tebe fakt dobrý něco mezi modem a podem. To bych chtěl vidět, ukáž mi to? Jo, jasný, že jo. Ukáž mi to hrste? Dáme to. No, ať mi to ukážeš jako. A co to vlastně je? No, je to celkově mod udělaný s podem. Aha, koukám, že i vzduch si můžu regulovat, jo? Tak, už je tady regulovat. Můžu zkusit? Jo. Tohle je délko. To je délko. A je tam třeba i MTLko? Je tam taky právě. Takže pro ty, co chtějí taky vyzkoušet DL a MTL a rozhodnout se, taky dobrý možnost. Ale ta, protože ta hlava nemá vůbec špatnou chuť? No jo, žhavící hlava.
klasická žavící hlava, že jo, tady to je normální pot. A ty říkáš, že do toho možná dát jako jenom atomizer, jo? Jo. Takže mám přechodku nějakou asi? Je tam přechodka na normální atomizery. To tady nemám právě, jo. Že jsem mám přechodku a šroubu hatík. Jo, a funguje to normálně. To je zajímavý. Ovládáš to Může i pot se přepne sám, že jo? Jo. Teď je na módu, teď je na potu. Takže to je taky vlastně jednoduchá věc. Kolečkem asi ovládám výkon, že jo, jasně. Je tam nějaká jakože brzda, kde mi to zastaví? Jo, hlavu. Jo. Takže taky nemůžu spát taky. Hlavu. Je dobré, na ústech se dá vnit? Taky dá. Takže tohle je takový next gen level, kde už asi opravdu se můžu jako říct, že zkouším DIY, ale nejsem si jistý, jestli v něm zůstanu. Protože přece jsem se povídal, když koupím tohle, už dám pár korun, který pak ale nemusím používat. Jo. A tady to. Vrátím tohle a jsem vysmátý. Můžu se vrátit zpátky na pod, nebo na atomizer, že mi bude vyhovovat. Řekl bych, že tu hlavu už tam máš dlouho. Je tam, to už používám, že ten pod. A jako není špatná, ale už je to takový, jako zastřená takový trošku. Tady už máte normální baterku, takže si musíte koupit. Tady už to je ta výhoda právě oproti ostatním, že na baterie je vyměnitelná, kolik stojí, 200? No, 200. Tady, když dojde baterie, tak kupuji nový mod za 600, že jo? Nebo za cca 600, ne, DPD, že jo? Šroubuju, vyndám baterii, buď jdem do nabíječky, nebo nabiju přes kabel. Jo. Pusím dolů? Jo, přesně, přesně. No, tam je minus. To je minus vlastně, dobrý. Tak, a co se mi na tomhle mod, víš, co se mi na tom líbí hodně? No, tady to zavírání. Já potřebuji většinou takový ty zazvakávášky, ty s časem odejbou. Jo, tohle není špatný, ale... Tohle je skvělý, protože to nevojebeš nikdy, pokud to nestratíš teda jako... Ne, na poprvé se mi to vždycky povede. Musíte jakoby cvaknout ten zvuk, prostě potom si zvyknete na ten zvuk, kdy vám to tam padne. Jo, to, že takový ty zazvakávačky, tady nemáš ničím časem. Se často otvírají při velkým nárazu taky. A dlouhodobém používání ty patečky oškrábeš tak, že se to prostě otevírá furt. Tady to máš na pořád vlastně de facto. Pokud to nerozbiješ, a i kdyby taky prasne plásno maximálně. Tak budeš mačkat někde tady na kabírku. Je to i více barev, pro holky taky, že jo? Já nevím, jaký jsou barvy. Jsou, myslím, že zelená. A hodně tomu žlutá, kámo. Jo. I na MTL-ko? Právě je tam ta žavicí hlava na MTL-ko, no. Která má taky docela vysoký odpor. To je zajímavé. Rozhodně pro někoho, kdo si myslí, není jistý, že už nechce pot, ale není úplně, nechce úplně investovat do modu atomizéru, tak tohle je pro něj si na dře koupí tohle, jeden na potu, a pak už jenom hodí atomizér, já to nebudu motat, zahodím to, pořád zpátky ten pot. Ten mod mu pořád zůstane. Tak, takže to je podle mě úplně ideální volba. Když chce někdo přejít, ale už jako je trošku rozhodlej, že jako už nebude se vracet cigaretám, že opravdu chce. Ne, že tam zkouší, chcete tam zkoušet, jestli toho zůstanu nebo na něco takového. Ale už víte, že chcete vapovat, že nechcete platit 100 za krabičku. Ideál. A musím říct, že se mi líbí, jak vypadá. Celkově mod není špatný, má tam hodně bypass, na volty možnost, klasické vaty. Jakože super. Nic složitýho, pozor. Není to jako, že byste si mysleli, jako, co je tohle, co je tohle vůbec, je to jednoduchý. Jo. Naklikněte, zmáčknete, potvrdíte, vyřešeno.